Ahoj, já ti vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak si zobrazit historii transakcí pro vámi vybraný účet v bankovní aplikaci Revolut. Takže jako první věc na našem telefonu spustíme aplikaci Revolut a přihlásíme se k našemu účtu. Poté, co jsme úspěšně přihlášeni, tak se v dolním menu ujistíme, že máme vybranou záložku domů a pokud ano, tak zde klikneme na tlačítko účty. Tímto se nám zobrazí seznam všech našich účtů, které u Revolutu máme, takže zde se kliknutím přepneme do daného účtu, kde bychom si historii plateb a transakcí chtěli zobrazit, v mém případě se tedy jedná o účet eurový, a následně v detailu tohoto účtu sjedeme níž a rozklikneme položku Zobrazit vše. Tímto už se nám zobrazí seznam všech našich transakcí a plateb, které jsme na tomto účtu provedli. Zde si ještě v horní části obrazovky můžeme konkrétní transakci vyhledat, případně také použít tlačítko pro filtrování. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. A já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.